Ahoj všichni, vás moc zdravíme u dnešního videa, na který doufám, že budeme dlouho vzpomínat. Ahoj. Jedeme s mamkou do Prahy. Ale jsem napjatá, protože nevím, co mi v Praze čeká. Jedeme na 2 dny. Přichystal jsem pro tebe překvápka, takže doufám, že se ti to bude líbit. A myslím si, že vyjdeš z komfortní zóny, že tě čeká, co nečekáš, ale taky si odpočineš. Tak já se moc těším, ale důvěřuji ti, takže vím, že to bude fajn. No a vám to taky nebudu prozrazovat, protože se jdeme na to teďka kouknout. Máme s mamkou zhruba hodinu čas, než se půjdeme ubytovat, takže jí vezmu někam na kafčo. Tak prosím. Tady se rádi lidi fotí u těch stěn. Víš? To jsou normální byty tady, že? Asi. Jo, asi jo. Penzionek. Máme klíče, maminko. Máme to i s terasku. Dal jsem takovýhle ubytování. Přijde mi super, že je tady fakt klídek. No. Tak jdeme dovnitř. Nevím, jestli úplně tady. Pro nás je to zatěžký úkol. Takže máme tady kuchyň. Proveď nás, mami. Dále tady koupelna, sprcháč, toaleta, pračka. Krásně čistý všechno, to je bomba. Jo, je to čistě. Super. A tady máme ložnice. A já jsem tady. Můžu jako to? A i v botech? Jak málo stačí k radosti. Dobré. No ale moc se mi tady nezabydluj, mami. Máme to program. Teď hned. Můžeš kouknout na telefon. 6 hodin do nějakého baru. Jak to mám rozumět? Adelko, co to má jako znamenat? Já to čumím jako blázen, nerozumím tomu. To jsem jako dostala, co to má znamenat? Adela, wow. Tak jako... Ale já furt nechápu, co to jako je. Prosím tě, to je určitě nějaký event. Prostě tam vidíš Nick s Maybelline a takhle. No. Tak to byl nějakým baru. Ano. To je určitě vytvoření od těchto značek a bude to určitě představování nějaký jako nový kolekce a mají to vždycky udělané také do nějakého jako Jú, tak to se těším. Děkuju, maminko, děkuji. No, a to ještě nevíc, co tě čeká zítra. Vzal jsem sebou sprcháč nový, tak jdi testovat, mami. Tak jemňonkej, krásně voní. Mami, a protože jsi na dovče, tak já ti tady zapnu i co máš velice ráda. Tak. Prima uvádí Doktor Zhor, nové příběhy. Tak jsem připravený. Já jsem si udělal takové líční trošku ke košili. Abstraktní. Já vás vítám u ranní skincare. Potom se asi vezmu bílý tričko, viď? Aby mě nebylo vedro. Od mamči si půjčím tenhle ten krém.
Vezmu si od Maybelline tenhle ten perfektor. Zlehka si ho takhle roznesu. Nic složitýho, jenom si takhle dám trošku ještě bronzer essence. Vezmu další tyčinku, tohle je IM Beauty. Trošku ty tvořinky. Korektor Ultra Creamy od Tarte. Dělám trošku projasnění pod očima. A můžeme to zapracovávat tak. Teďka jdu na tenhle ten pudřík od Deborah Milano. Je sypkej a je moc fajn. Včera jsme ho používali s mamkou. Tak, jo. A jako poslední vezmu ještě tenhle ten Super Stay. A jenom tady takhle ťupnu. Co chci zakrýt. Ještě něco jenom takhle na rty. Mamka neví, co jí čeká. Ty jo, Ondro. Nebrácej mi ty nervy. Já se bojím. Aha! Wow. Ošetření pleti. 60 minut ošetření pleti. Asi slib. To jsi měla ten krém, že jo? To je úplně... No právě. Děkuju moc. Tak to si budu užívat, jako. Hele, tak jako to se těším. No, to se těš. Já jsem měla jeden ten krém a ten byl výborný, jako je úplně na pleť krásně se roztíral, nádhernou vůni měl. Mapy ukazují, že jsme kousek od Havlíčkových sadů a zdá se, že je to pravda. A je krásně. Jo, úplně. Úplně vyšlo počasí, fakt na jedničku. A není ještě takový ten horký vzduch, je úplně příjemný. Jo, fakt příjemně. Pak si dáme sisly. Tak si dáme pobytek a večer teda ještě nevím, co bude. No večer tě taky něco čeká, ale čeká tě ještě něco mezi. Aj, takže mám furt nervy, jako furt. Jo, no tak to je, no to je krása. To jsem ani netušil, tady je nějaká rozhlídka. Já jsem tam teda viděl něco na těch mapách, že tam psali. Ale wow, tady je to moc hezký. No, tak to je fakt super. Vinaréna. Jsou normálně vinice. Jdeme na místo činu. Pojď. Mamka už má po ošetření. Jaký to bylo? Super. Byla to taková relaxační masáž, včetně rukou krční páteře, zaměřená hlavně na tu pleť. Sedli jsme si na obídek. Pizza margarita. A ty máš těstovinky? Mhm. A usměv. Máme ji na druhou stranu. Smysl? Pane bože, úplně. Tak, výborný. Mamka má lepší pizzu. Pizza je lepší. Tak máme i další nápověda, indicie, co nás čeká. Může to otevřít? Mhm. Uh-huh. Malba na plátno. A tentokrát máme v plánu jet metrem. Co máme? Oh, to se asi posedlo. To není nic pro tebe, že? To nejhorší. Já tak bych připraven, že skočím na tebe a musí tě držet jako kliště. Ale jsem odletěla. Mám pomálem odfoukali. Ty, ale to musí vypadat zimně. Tady umrcne. No, tam mám poučesu. Tak jdeme na to. Zapozluj. Točíš, jo? Točíš naopak. Já už to vidím. A víš proč? A jdeme malovat.
a udělali jsme tenhle ten obrázek babičce. A dělali ten jsme pošleme. Ho společně. Naše společná energie a nervy se přijeli do obrázku. Ale bude se jí to tam hodit, protože má takový barevný spektrum na zdech taky doma. My jsme zpátky na ubytování, dáváme si něco k snědku, protože za chvíli zase vyrážíme na další program finální, mami. Ale ještě předtím, dáváme si tyhle ty rohlíky, Albert, ty vám potvrdí, mamka, ty jsou super. No, chceš tu indicii? Si zadí pro telefon. Jdeme do divadla na letní scénu. Mamka si přála jít strašně do nějakého divadla, každopádně teďka samozřejmě úplně to není aktuální. Langmajer tam bude, Aniška Šťastná, no teda, tak to se moc těším. Jo? Super. No, mám radost. Ale musím tě zklamat, není to nějaká úplná komedie, je to nějaký tragický příběh. Ale to mi jako vůbec nevadí. Já si myslím, ale tragický příběh by byl, kdyby jsme nikam nešli. A co ty obrázky? Dobré? Super. Ale já jsem úplně taková jako tak uvolněná, jako unavená. No, tak taková docela. Možná spíš ty cesty. A to byl skvělý relax. No a teďka mi zase chutná o to víc. Spravilo mi to náladu, jak jsme byli na obědě, tak mě to fakt vůbec nechutnalo. Nechali jsme tam... 800. No, což jako... Za to... Ale 800, když někdy necháš v téhle době asi za jídlo, tak je to... Luxus. OK. Ale ne za takový. No. Ale jako, když si vezmeš, tak to byla jedna pizza, margarita, a ta nebyla ještě, to jsem jedla daleko lepší pizzy, margarity. Kdybych dostal tu margaritu, tak byl bych naprosto spokojený. No, ale ty těstoviny, no. To jako... Pamatuješ, jak jsi kupovala takový ty pesta z práce? Tak to bylo přesně, jako když jsem si uvařil ve 12 letech. Jo. Těstoviny, smíchal to s pestem a neuměl jsem to vůbec dochutit a bylo to. Přesně. Já jsem to chutnal, a to bylo možná lepší. A to jsi měl ještě dosolený. No, to jsem měl docelený a já vůbec nesolím. I pepř jsem tam dala. Hele, já bych se to jako styděla jako dát. Jako. Nevím, asi to někdo neochutnal. Já zase nejsem takový, že bych jim to vracel, protože neměli jsme úplně čas jako na vracení jídel a zdržovat se tam ještě další půl hodinu, ale nejvíc mě zarazilo, já nejsem zase tak úplně kritický, si myslím, ale tohle to bylo fakt jako studený jídlo. Já nevím, jestli čekali na tu pizzu, ale fakt to se mi ještě snad nestalo, že by mě donesli takhle studený jídlo. A to jsem si říkal, ježišmarja, to má být studený pokrm. To je docela blbý. Ale nebylo to, víš, studený, bylo to prostě takový, že bylo cítit, že... Takže Albert, rohlíky byly... Albert, rohlíky, ohně lepší. Fakt. Obrázky jenom nemáme sebou. Ty si tam musí nechat 2 dny. Což jsem si teda nenastudoval úplně, ale... Mají tam možnost, že vám je potom zašlou poštou. Tak jsme to využili a řekli jsme, myslíte, že možná poslal na 2 adresy. Měli to tam za 5 kilo, to doručení, tak řekli, no když už tak už. Takže pošleme jeden ten vytvořený obraz babičce, co jsme zamýšleli pro ní. Spolu. Jo, spolu. Co by vás ještě mohlo tak trochu zajímat, tak je určitě cena toho. Takhle, první částka, se kterou počítáte, je 500, protože to píšou na stránkách, je to vlastně hodina na tom stole. Může to být třeba pro 3 osoby, tuším, může to být vlastně rezervace na jeden stůl na tu 1 hodinu. Ale potom si tam přeplácíte ještě za barvy, za plátna a tak dále, takže potom se to docela jako vyšplhá. Pokud máte menší plátno, tak jsme měli 3 barvy. Ty se rozdělujou na základní a ještě některý jako metaličtější a hodně výrazný, takový zelený, růžový, tak ty jsou taky trošku drahší. Každopádně to máte teda po 3 barvách a potom, když máte o něco větší plátno, tak tam se potom používá 7. A potom, jako když máte 7 barev po, no, po 99 korunách, tak se to docela vyšplhá. No a potom to dopadá takhle, jo? Potom musíme žrát rohlíky. Ale děkujeme za ně. No, dneska fakt bodli. Vyražíme do divadla. Outfit, moc hezká halenka, košilka, nebo co to máš? Ano. Tak pojďte, paní modelko. Bylo to super. Langmajer je můj oblíbenec. A viděla jsem i Adélu Kundíkovou. Takže dobrý. Řeknu vám, že dostat se na místo činu byla fakt přímo tragédie. Volali jsme 2x Uber
a my tam máme ubytování v jednosměrce. A byl velký problém zajet do té jednosměrky. Jeden to zrušil řidič, který se tam motal kolem toho, volal jsem tam dvakrát, nikdo nic. My jsme před chvilkou stanuli, tady sedíme, snídáme to, balíme jo, se. A já si říkám tak, ježišmarja, že by se ztratili ze světa. No my už jsme potom nechtěli volat, ale my jsme dorazili snad o 12:30, jako. My jsme jo, totiž byli no, ještě jo. Na té náplavce, že jo. Ta babičce pošlo ještě. To Ondra ti pošle ještě, jako všechno to. Tak to vůbec jako ona strach mi nemusíš. Kvaltovali do divadla, že? Kde jsme přijeli asi o 10 minut později, protože nás auto jakože to prosralo. Jo, tak to jo, ale mi to furt nešlo. Říkám, ježišmarja, či se co stalo? A Ondra říkal, já to tam babičce budu valit všechno ty zprávy, tak já jsem myslela, že on ti tam něco poslal, víš? Ne, a to... Já už jsem chtěla nevolat, jako tak. Mohla zavolat. Tak, a my už jsme zpátky v přírodě. Jsme unavený, ale spokojený. Jsme dorazili domů. Uh-huh. No, myslím si, že dneska je ten poslední den, kdy se na nás podepíše ta únava. Jsem teda zralej do postele. No doufám, že se vám video líbilo. Trhám majíčky, jak se říká pro želvičku. Se na nás taky bude těšit, tak jo. Mám dobrutku, to je pro ně takové nejlepší mosání. Kytičku neměla, tak jsem zvědala, jestli si pochutná. Tydlinka. A už víš, že to jsme doma, kouka. Ty byla šikulka, tak dostaneš odměnu. To je dobrý, viď? Asi pochutnáš, pochutnáš. No teda, ale... tak se dává. Jo. Posekám. No někde mi připomíná, je to srču naší. Jo, já jsem říkala, vem si ona taky. To jsou prostě, vždycky všechno z papkaj. My už se tu válíme. Ale pamatuješ si, jak jsme spali v té posteli velký, tak já jsem se zbudila a ty jsi takhle spal naproti. Já vím, že jsi mi asi dvakrát noci řekl, že se roztahuju a najednou si vzal, tak jsi mě dvakrát krásně pohladil. Byl tak strašně příjemný a ty to nepamatuješ? Nepamatuju. To mám štěstí, že jsi mě nelisknul.